Dámy a pánové, vítám vás u dalšího podcastu Tělo na tělo. Dneska bez Natálky Kočendový, ale mám tady skvělý zastoupení Tomáše Lesyho. Čau, kámo. Ahoj, ahoj, děkuji za pozvání. Hele, my už jsme se v jednom podcastu potkali a bylo to příjemný, jenže já jsem se tam choval jak protože ne, že choval jak ale myslel jsem si, že je to můj podcast. Víš, takže jsem tam měl hodně otázek, který jsem chtěl, aby byly zodpovězený, ale dneska mám konečně to, že se na to můžu ptát já. No tak super, já myslím, že jsme si to uvili, ho užili. Mě to bavilo. Jo, když nás bylo víc, tak byla taková jiná atmosféra zase, že? Takže to bylo fajn. Přesně tak. Hele, uh, já tě jenom chci složit jako poklonu, ale ne za to, jaký jsi vlastně teďkon, dá se říct businessman v uvozovkách, ale i za to, jaký jsi byl fighter. Protože já jako jeden z mála jsem byl, uh, nebo nebyl u tvých začátků, ale sledoval jsem tě od těch začátků, protože mě hrozně zajímala ta tvoje cesta celkově a vlastně, když byla Octagon Výzva, tak já ty jsi byl můj favorit. A děkuji. Já jsem ti strašně fanděl. Hele, uh, jak, jak dlouho jsi vlastně dělal MMA? Hu víš co, já sám přesně nevím. Uh, začal jsem asi v 17 letech, možná v 16 s tajboxem, když uh -huh. kdy jsem přešel z hokeje na tajbox. Jsi hrál hokej? Já hokej. Já si... Pak Fakt si hrál já, hokej, jo? To, hrál. Denča říká, že jsem nehrál, já jsem, ho, já jsem <laughs> Ne, ne, ty jsi byl ty jsi byl malej na brankáře, A proto jsem taky nakonec jako asi skončil, no. Hele, na rovinu, na rovinu, budeme se bavit, protože já jsem ty jsi napůl. Uh, kolik je větnamců, kámo, hraje hokej? Kámo, dneska už víc. Ale, ale v té to době, tak nebylo, v té době můj tačka byl první větnamec, který na ty zimáky kdy jezdil prostě s náma, jako. Oni tam něho čuměli, že to, co se děje, že, že, jo, jako, že to byla sranda. Je to tak, jo, bylo to tak, jo. Hele, my taky, jako, jako, my, jako t... když si fakt hrál fotbal a hrál si, jako by, každý víkend zápas, tak, to bylo, tak tam byl jeden nebo dva, tam jich víc nebylo prostě, no, asi... vole. A že by přišli moje rodiče nikdy na zápas, to se nikdy v životě nestalo, no. takže, takže tak, proto se právě ptám, takže ty vole, ty jsi začínal hokejem, jo? A to je právě sranda, den když byla asi poprvé, nebo podruhé u nás v Karvině, u mě, ještě jsem bydlel tam, tak jsme jeli kolem zimáku, a já říkám, Denčo, tady jsem hrál hokej. Ona, fakt jo? A říkám, jo, já jsem brankář. Ona, aha, tak to nic. <laughs> <laughs> Ty byla přísnává. Ale jako, hej, to o tobě asi ví hrozně málo lidí, ne, že hrál hokej. Tak parka, jsem tu zmínil nějakých podcast, fakt, v nějakých podcastech, rozhovorech, jo. jo, jo. To je hustý. No, byl jsem, měl jsem sen být brankář, pak jsem byl brankář a litoval jsem toho, protože kluci řešili ty hokejky, kámo, dali ty góly. Že... chtěl jako to. A ti dva gólmani zadí v rohu vole. A... a... úplně jsou odstřelený od celého týmu. Kámo, so, tak to also, je i ve fotbale, to, to, tak, to, tak, vždycky bylo. Mm. Hele, uh, no, takže jsme se dostali k tomu, že si pak začal dělat bojový sporty. Ono no, vlastně, to už taky jsem říkal xkrát, že uh, my jsme jeli ze zápasu a nám trenéři pouštěli v autobusech vždycky filmy. A pustili tam film Never Back Down o MMA. Zám, jasný my jsme na to skamočně s, s Davidem co jsme potom šli spolu dělat bojové sporty, čuměli, říkáme, ty vole, co to je? Ty umí všechno, že? Peru se, škrtí ne. se, teď Jean Roca, že ty kopačky. Tak jsme do pár měsíců sekli z OK, a šli dělat Thai box, MMA, tu do... No vrzu. a ty máš i bráchu, který vlastně dělá MMA. Ano, ano. A ten je starší, mladší? Mladší, o rok a půl. A takže, vole, takže si ho vzal s sebou, nebo jak Ne, ten? tam to bylo jinak, brácha taky do nějaké Nevím pak době, ale oni jsou později skončili taky s hokejem. On nebyl brankář, on byl obránce. On si aspoň zahrál nějaké goly, dal nějaké, no, nějaké, nějaké něco bodyčka, rozdal. Nějaké bodičeky rozdal, jo. jo. Zahrál si prostě. Ale potom šel dělat box, dlouho boxoval. Mm -hmm. uh, měl spoustu zápasů amatérských, vyboxoval se a potom šel až dělat MMA. No u mě je hrozně zajímavý to, že on je v KSV. Mm -hmm. A je šikovný jako. Je skvělý, fakt je fakt Je fakt dobrý. Já jsem na něj koukal a vlastně je to mně přijde, že to je taková silnější verze tebe, co ještě si byl. Ale prostě je to tak. No. Je lepší, než kdy, než kdy já jsem byl. Je rychlejší, má lepší taktiku, lepší techniku, kondici na tu váhu je fakt silný. Vypadá, dobře, vypadá dobře, jo, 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 tak to máme společné. Ale, <laughs> ale ne, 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 fakt je skvělý a, a mu, držím mu palce, ať mu to vyjde, co, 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 Je, úžasné, jak říkám, hele, mě, se, mě si bavil ty, už ten v té Octagon výzvě a já jsem byl hrozně překvapený z toho, že ty si vypadal oproti ním o dost jako e, váhově jako menší, menší já, no, no? Já jsem, ta, to bylo v lehké váze, já jsem nikdy do, do té lehké váhy úplně nepatřil. Já jsem normálně vážím tak těch 75 kg. Mm, takže 6,6? 6. 6, 6 je moje váha. A tam jsem se cítil pak i později v kariéře nejlépe. Byl jsem silný, zároveň jsem nebyl malý mezi nimi. Mm. Cítil jsem se rychlý, kondice šla nahoru. Tam bylo víc aspektů, proč mi to nevyšlo v té, v té výzvě, ale tak všechno je, jak má být. Já jsem si to užil s klukama, jsme tam vytvořili skvělou partu, což bylo takové až paradoxní, protože jsme tam byli češi-slováci, mm. kteří měli spolu se. Ježi, jo, jo, vlastně. Ale my jsme byli fakt jedna velká parta. To je hustý. Takže tam byla skvělá atmosféra a krásné vzpomínky. Ale co si myslíš o tom konceptu, jak který jsem přišel vlastně tou Octagon výzvou? Protože mm -hmm. já vím, já jsem, kámo, já jsem byl od malička fanoušek bojových sportů, miloval jsem koukat Eurosport, vlastně, a pak se k nám dostalo vlastně uh, ten, jak to udělalo UFC, udělal to The Dana Ultimate White, Fighter. Ultimate Fighter. Ano. A to se vlastně přeneslo v nějakým. Menší Menším, měřítku ano, ano. se to přeneslo do Čech. Jo. A vlastně dalo šanci vám, mladým fighterům, mm -hmm. a myslím si, že to nakoplo totálně OKTAGON. Jo, super. Když byla první, já jsem byl ve třetí sérii. Ano. První to. byl Gabor Borároš. Boráros. Druhá série byl Pirát Kristofič, ano. střední váha. A já jsem ani nemyslel na to, že bych se tam mohl dostat, ale líbil se mi ten koncept mm -hmm. a potom mi vlastně po prvním mojem zápase v OKTAGONu, Ostrave, když jsem zápasil, tak mi Ondra nabídl, že by mě tam chtěl. A já jsem se cítil, ty vole, jak, že to je splněný se, že to, je, to bude prostě game changer. Pro mě. A byl jsem rád, že jsem do toho šel, otevřelo mi to prostě i oči v tom, jak funguje ta produkce, jak, že, že, to není, že to, co vidíš v televizi nebo na YouTube, těkoliv, ta hodina, hodina výsledků, jsou dny práce, prostě, že? A nervy, a čekání, Jasně. a stíhání a znova, a všechno, a tréninky. Takže mi to otevřelo v mnohem oči, poznal jsem tam spoustu zajímavých lidí. Tam jsem se seznámil třeba s Atilou Vegem, tam jsem se seznámil s Iliou Il Il Škondričem, uh -huh. s lidmi, se kterými jsem v kontaktu do dneška a, a jsou to velcí vzoři moji takový, takže velké persony a velké zkušenosti. No a právě to se tě chci zeptat, uh, nemyslíš si, že je chyba, že ty, že ty výzvy nedělají dál? A nedělají? Dělají v Anglii, dělají v Německu. Ale tady s tím už, se stali, to, už to protože expandovali. Tady, no, no, protože asi jakoby asi expandovali, asi ale jo, no. je to strašná škoda, protože mi přijde, že ten OKTAGON strašně jako upadá, kámo. Jako nechci říct, že pro toho diváka, kterým se stal ale už nenabírá nový. My mm. to tak přijde, víš, že prostě dříve, před dvěma, třema rokama, když si věděl, že je OKTAGON, ty vole, tak celá republika byla úplně zmátořená z toho. Mm -hmm. A myslím si, že je to i to OKTAGON výzvou. A že se že teda expandovali a že se věnují víc tomu jako marketingu. V asi v jo, je to banku. tak, nejde, nejde se zavděčit všem prostě a teďka se soustředí asi na ten venek, protože tam vidí velké velký potenciál. Mm -hmm. Tak já sám to cítím tak, jako fanoušek prostě sportu, jako fanoušek oktagonu, hmm. tak cítím, že že mám toho produktu méně, prostě, že mám méně toho, co můžu konzumovat, tak, no, že, to, tak to je, ale tak věřím, že že jako nezanevřou nikdy na českého fanouška. Já českého doufám, fanouška. já doufám, protože ono, uh, pro nás moc atraktivní ty zápasy v Anglii nejsou, protože ty zápasníky neznáme, neznáme a nedokážeme jo. se k ním udělat takovej... Nějaký vztah. Nějaký no. vztah, přesně. Hmm. Jak to, si věm, že v uvozovkách úplný no-name lidi nám tady kámo úplně ro si otevřeli srdce kámo a chtěli jsme na ně koukat jak zápasí mm -hmm. no. což je jakože extrémní, protože ty vlastně já znal Badr Harryho, znal <laughs> jsem Andy Hooka, víš a tady ty prostě to jo, jo. a pak najednou uh, znal jsem samozřejmě Spejbla, Hutníka, víš a znal jsem prostě nějaký tady ty zápasníky vole, který tady byly mm. ale prostě tady ty mladý kluky nám nikdo nikdy neukázal mm. a najednou Hrozně chytře udělali se všechny příběhy o nich a tady to. A teď se hmm. na to kouká, chtěl si bejít tomu sníma. A teď je hrozná škoda, že to nepokračuje. Ale jak říkáš, možná se soustředit na, na, na venek a hmm. prostě proto se to k nám nedostává. Já jenom chci říct, že jsem viděl jeden tvůj zápas, kde jsem byl úplně odvařený, kámo, kdy si celou dobu fasoval strašně a pak si vytáhl krásný hajkik. S Těžký zápas, jako dobrý soupeř, fakt Denis byl dobrý soupeř. On byl, byl prostě zarputilý takový bulldog. Byl rychlý, měl opačný gard a seděl, on prostě byl zvyklý. A, ten... a neseděl ti vůbec jeho... Ne, ne, jeho, neseděl, jeho neseděl, ten. Nesedělo, nesedělo mi to, ale měli jsme na to připravený ten high kick právě, že, ta, že mám ty nohy prostě dobré a vždycky jsem měl ty nohy lepší než ruce. A je pravda, že když... A byl on, nízký, že? Ano, a že když on byl otočený, tak vlastně on si nekryl tou rukou tu hlavu. Tam byla jo? příprava, my jsme trénovali, nebo taktika byla taková, že kopat první celé kolo a úvod druhého kola, na břicho pouze, Aha. sundat mu tu ruku dolů. A on dokonce dělal to, že mi ty kopě na břicho chytal takhle. ho několika chytil. Ano, ano. Nikdy z toho nic nevytěžil, což byla chyba v tom pokračovat. A potom, když jsem to poslal na hlavu, tak on automaticky šel takhle, že mi šel chytne dolů. ten round a dostal ho tady. Ale to přišlo z čistá jasná, to už byl takový automat. Já už vím, že jsem v tom zápase ztrácel trošku koncentraci, už jsem si říkal, z nevychází. Padám, padám, chtěl jsem mi teď dám vyzkoušet, on to vysproloval, on byl nízký, měl nízko těžiště, měl dobré judo, ubránil to a říkám, co p... mám teď dělat, prostě no, už, jasný. nevím, už nevím co, že? A teď jsem prostě takhle, vím, že jsem se tak srovnal, a poslal jsem tam ten high kick a najednou vidím, že on padá jak strom takhle k zemi. Že. To bylo extrémní. A pak jsem ještě mohl, mohl dorazit. A Ale, neudělal byl, to. Že nebylo třeba. Kámo, nevím. tak ty jsi byl vole normálně Bruce Lee, no. Já s toho byl, ještě víš, jakože ten, ten kodex toho bojovníka, víš, že už ležíš, v ráchu, už se tam nebudu bože. Jakože extrémní, kámo, děkuju. já musím říct, že ty jsi byl fakt jeden z mých oblíbených jako zápasníků a vždycky, když jsi měl zápas, tak já jsem se na to hrozně těšil. Děkuju, děkuju. Ať už to bylo třeba s Mavarem, kámo, v undergroundu, to bylo vyhrocený jako... Hmm. D... Hmm. A já nevím, když jsme se tenkrát viděli spolu, tak já jsem ti říkal, že právě jsem v tobě viděl zase ty nervy, jak jsi měl s, s Bejrem. Jo. Tak jsem viděl ty nervy, jak když jsi byl s tím Mavarem. Víš? Ale možná po, od té doby jsem to byl... Jako no to po po poprvé jako, no, jako, já že zase no. o to takhle ne... Veřejně vlastně. Ani jako. Ani vzokromě, ne, ne, Já jsem v klidu úplně. No, neví. a tam se právě viděl, říkal, ty. asi p... je tady, ujde no, tady. <laughs> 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 hele, když jsme ještě u těch zápasů, tak já bych pokračoval právě tím tím, protože já nechci s tebou probírat jenom Clash of the Stars, protože na to se tě ptají asi úplně všude, ale tady na ty zápasy. To asi moc rozhovoru není, který to řešíš. A ne? Já, se, já to rád na to vzpomínám. Kámo, protože... já právě hrozně to chci s tebou probrat. A právě mě hrozně zajímá, jak jste došli do toho, že ty budeš mít zápas s tím Mavarem. Uh, začal covid, já jsem měl mít zápas MMA MMA v Ostravě, uh, blížilo se to, že nějaké restrikce možná přijdou, nepřijdou, nikdo nevěděl, my jsme pořád dělali přípravu, spárovali, jsme pak už byl týden do zápasu, uh -huh. už se odvodňovalo a už to bylo prostě nepříjemné, náročné a asi dva nebo tři dny před gala večerem přišel prostě pokyn, vládní pokyn, že, že žádné akce, to nic, prostě pár, nic. A teď bylo, nevím jak dlouho, to byl, měl mít březen. A potom, zdá se mi, v květnu, uh -huh. a ty ani nevím, který rok, 20, 21, možná něco takového, byl ten první Underground. Tam vlastně vznikla myšlenka, že se to udělá uh, turnaj Undergroundu, kde se utkají postojáři, tajboxeři a MMA fighteri Bez diváků v Reindersu se zápasilo. Ano. Tak uh, my tam pozvali a nějak se byla asi soupiska těch men. já jsem tam nikoho téměř neznal, jenom ty MMA bojovníky, ty postojáři jsem neznal. Uh -huh. A vím, že bylo nějaké takové halo kolem uh, Mavara že to je prostě střelec, že nás našitný vyseká, že nás prostě okay. Tak říkám, jdeme si pro něho prostě. Ne, <laughs> fakt, tak to bylo, Tak, tak jo. jsem byl nastavený, že uděláme show prostě, když už tak, <coughs> tak jdeme prostě do vyhrát, jo? No. A když porazím to nejlepšího, tak pak už to bude easy peasy. Už jasně, jasně prostě. Jasně. A potom byl nějaký rozhovor vlastně s Ondrou, jsme měli rozhovor přes web s, s Ondrou Novotným a tam byl připojený i Mavar, já jsem mu to nevěděl, že tam má být, já jsem čekal, jakoby, že se připojím, pak jsem se připojil a říkal, no, tak musím tam něco říct, prostě, ať to nahypíme, ať, ať, to není jenom, jo, přeju ti hodně štěstí, ty vole, jela, je to nejlepší, že? Tak jdeme to nějak prostě, nějaký trash talk začneme. No. <laughs> tak jsem se připojil, on tam měl takové brýle prostě, nějaké sluneční, a to by, fakt velké brýle prostě takové, víš, a já jsem mu řekl, že zdá, že pěkné brýle, ale nevím, na co ti jsou brýle venku, ne? tak jsme se tomu zasmáli a už se to potom nabalovalo, mi to vrátil, já jsem mu to vrátil uh -huh. a už se z toho stala takový, taková no, velká rivalita. No a pak se tam stalo vlastně to, že jste měli stare a tam jste se vyhrotili strašně. To bylo, tam, byl, tam ještě změna oproti MMA byla, že vážení bylo v den zápasu. Ano, do pole, ano, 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 tak jsme tam přišli, vyhubli, vyhubli takový jakože, unavení a on tam měl kámoše, tak tam do mě začal rypat, a, a Kung Pao a nějak M23, a nevím, co říkali už a my už jsme byli vyhypení mezi sebou prostě jako already, jakoby takhle, že? takže už to bylo dávno dané, že tam jako kamarádská krev nebude mezi náma. No, tak jsem pustil prostě emoce ven a tak to dopadlo. <laughs> Hele, ten zápas dopadl tak, že si prohrál. Ale uh, vlastně musím říct, že do dneška vlastně Mavara nikdo neporazil. Ne, od té doby myslím, že, že neměl Fuh, porážku. V MMA možná? Ne, MMA, MMA tím, jo, jo. Ale, ale v postoji ne. V postoji, jenom, v postoji, postoji ne, jenom teďkon v, v. V tom Rusku někde? Ne, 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 ne. on byl. Tam vlastně pro, prohrál, Jo, v Tajsku. A v Tajsku teď prohrál mm -hmm. ten kat. Typu, mm -hmm. a to, a já to sledoval živě, protože jsem tam měl jo. kamaráda, tam byl na kempu zrovna a zrovna to točil. A jo. že mává jde zápasy. Říkám, jo, jo, tak jo, jsem, tak jsem si zrovna to otevřel. A koukal jsem a ukončili ho na kat. No ale chtěl jsem říct, že ten zápas byl hrozně atraktivní, že oba dva jste docela dost dobrý postojaři, nebo ty jsi byl v té době mm, taky. Mm. A hlavně ty jsi tam hned skočil na, na skočeným na koledem, ne? ne, já si to pamatuju. Jo, já jsem to trénoval, já jsem to <laughs> pil, a my jsme každý trénink na konci jeli 15 minut, protože se to koleno. Na skočený koleno, mě. ty vole. No a vlastně uh, zápas, vole, vyrovnaný a pak on to asi na fízu to urval. Na fízu, já na jsem fízu. nebyl připravený dobře, já jsem tam udělal pár chyb v té přípravě, bohužel moje chyba, tam byl covid, byly zavřené hranice a trénuju v Polsku. Já jsem trénoval v Polsku, a jsem mim, do Polska mim. ani jezdit nemohl, takže jsem trénoval tak hala bala sám s bráchou a s kamošem, ale šli jsme prostě s tím, že ho jdu rozsekat, tak jsem to nastoupil prostě, byl jsem kousek možná o toho kámo, jakože, kdyby v tomhle nevíš, nevíš. Si, si, vydržel další ty tři minuty, to no, druhý kole. Ale, ty ale ty výre, vydechl jsem, já jsem potom měl druhé kolo na autopilota, já jsem si nepamatoval, že jsem se postavil po tom kolenu ani. Já jsem po zápase jel jsem do nemocnice na ošetření, pak jsem jel spát ke kamušovi nabit, nebo k sehře od nabit a ráno jsem vstával, pustil jsem si zápas. Dostal jsem to koleno a říkám, měl jsem za to, že už tam jako, že už jsem od té doby ležel, až, až prostě až skončí stream. No, a já jsem se ještě postavil, že se tam stál takhle, že budu fajtit <laughs> ještě dál a říkal, ty jsem se postavil ještě. Hele, po tom zápase byli jste už pak v pohodě nebo ne? Uh, ne, my jsme se po, teda, po zápase dlouho neviděli, nekomunikovali jsme spolu, jenom vím, že ta potom proběhla taková ještě, uh, že on si dal na Instagram takové to storíčko, jak jsou takovou to rakev a a tam byla moje hlava, tak jsem měl tehdy nervy, taky mi to jako akorát... ale zpětně si říkám prostě, tak je to hype, že byl to vyhypený, vyhrál. V klidu. my jsme si po zápase plácli, potom ještě mi poslal takový vzkaz, ale až potom po x letech, po dvou letech, po třech letech o toho zápasu jsme se poprvé potkali v rámci vyjednávání o zápase u nás. Jo, dali jsme si ruku. První schůzka byla taková chladná, nikdo se mu já, ne, ne, já, já, ne, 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 neusmíval, ale pak už to bylo takové, že. Jakože už jsme si našli k sobě cestu, prostě jsme pustili z hlavy to, tak co kámo, bylo minulé. Tak taky starší a už tady to je za no, máma, jasně, že? jasně. A, teď jdeme tvořit <laughs> něco spolu, že? Takže tak, takový což je život. Což je super. Hele, jaký byl tvůj poslední zápas? Po, Mavaro, po, Mavarovi jsem měl zápas MMA ještě a tam zase byla myšlenka taková, že si to rozdáme spolu v MMA, že jo? Že bude odveta v MMA. To by bylo super. To ano, jenže na tom gala večeru já jsem prohrál a Mavar nenastoupil kvůli covidu, myslím. S kým jsi prohrál ten poslední? To tán? byl nějaký francouz. Já jsem na zápasy původně s tím o, v tom odloženém zápase s takovým Ukrajincem. Ten kvůli covidu nedojel, to byla šílená doba, prostě to se pořád. S... Já ho pamatuju. A mě se to. během týdne, nebo během týdne mi Ondra asi tři nebo čtyři bojovníky a byli tam frajeři na č... z Anglie 7-0. <laughs> Nechceš, Seru, ne, Já jsem říkal, ukazuju to, ukazuju on jakože, no, jak se cítíš, jak to myslíš? A říkám, tak jako trenujeme, musíme do toho jít, ne? Nej, necítím, ale co mám ne, dělat? Ne, ne. Jdeme, jdeme, zápasy prostě, porazit se na každý, že jasné, šance je nikdy větší, nikdy menší, yes, ale každého může seknout. Bral jsem jednoho po druhém, ale jeden po druhém to z různých důvodů prostě taky skračoval. Až nakonec jsem za francouz, na kterého jsem si věřil nejvíc těch všech, protože byl menší, vypadal takový hubený, moc jsem o něm ale nevěděl, nevěděl jsem, co umí, co neumí šel jsem tam s že ho prostě roštípu a on mě zamotal na zemi, mi dal, dal páku na nohu, kterou jsem, kterou na mě nikdy v životě nikdy ani nikdo neskustil, ani, neskusil, předtím. Já jsem zařval bolesti, protože mi se mi natáhl sval, cítil jsem, jak to povolilo a, a konec. No. A to jsem, byl, to jsem byl zrovna v nejlepší formě v životě, protože po tom zápase s Mavarem jsem byl extrémně namotivovaný. Začal prostě makat jak bláze. Jo, úplně jsem chtěl tu odvetu prostě, věřil jsem si na tu odvetu, že to MMA ho dám, že jo. A tak jsem šel po té cestě prostě, makal jsem fakt na 100%, dobře jsem makal, a stejně jsem prohrál nejrychleji, to jsem kdy prohrál, takže MMA je trošku nevděčné. No. Je, no, tak to asi ví lidi, kteří to sledují. Já, já se tě zeptám, uh, protože já jsem si všiml, že Clash of the Stars to dělá výborně. To nemůžeme nikdo upřít nikomu, prostě Clash of the Stars to dělá dobře. Na druhou stranu jde o to, s jakýma to děláte lidma nebo jaký lidi tam účinkou, takhle, mm. za to už vy vlastně nemůžete, nebo jako v uvozokách, tak můžete, vybíráte, měl. ale to, jak oni se chovají, to už neovlivníte. Ano. A teď jsme právě u toho, že kde, kde přišla myšlenka, kde přišla myšlenka, že za začne Clash of the Stars? Ten koncept Clash, že zápasy prostě známe osobnosti z internetu ano. převážně, tak není nový, funguje. Funguje i v Polsku, funguje ve Spojených státech, když ano. tam je to většinou box. Teď jsem nedávno zjistil, Táňa, naše Ring Girl, je teďka v Brazílii. Okay. Potkala tam uh, Minotaura Nogueru, no. bývalého šampiona UFC, znám, dali jasný. se do řeči a ukazovala mu Clash, a oni jo, My tady v Brazílii máme to stejné? Ne. <laughs> a ukázali nějaký profil, ona mi to poslala, že tam bojují zpěváci převážně rapeři, ale influenceři. Takže to funguje ve světě prostě běžně. A, a myšlenka vznikla od manželky mého trenéra, pokud si to správně pamatuju, ale zase mi, že takhle. Od Poláka. Ano, že my jsme spolu trénovali v tom Polsku a začali k nám do džimu chodit mladí lidi, jako v celkem v hojném počtu v jednu dobu, asi nějaké 4-5 let zpátky, už to je v hmm. dobu, to funguje. A když se s těma trenér, s těma, co vydrželi, třeba dál nějak do řeči, tak u některých z nich došlo k tomu, že mu řekli, že začali trénovat kvůli toho, že viděli svého youtubera nebo nějakého rapera trénovat, takže oni zkusili taky a část z nich u toho vydržela. Uh -huh. A nějak přišla myšlenka, tak proč se to neděje v Česku, když v Česku taky MMA je na vzestupu, je to a už normálně tam populární taky. sport a, a YouTubering a internet obecně taky, influenceři, TikTok, Instagram uh -huh. a zase za kopuláci a Češi nejsou si až tak jako rozdílní. Že? Uh -huh. Tak uh, jsme dali hlavy dokupy, peníze dokupy a začali jsme to chystat. Kámo, extrémní, že uh, vlastně ty tímhletím si vlastně takhle odsunul svoji kariéru. No, bylo, to bylo, bylo to rozhodnutí a taky jsem nad tím váhal, protože já jsem v to době už i podnikal, měl jsem rozjednaný zápas ještě v OKTAGONu, ale musel jsem se rozhodnout, jedno nebo druhé. To podnikání ještě jak však šlo, jako nějak utlumit. Co jsi dělal? dělal? Já jsem s kamarádem měl testovací centrum na COVID. <laughs> v době? <laughs> ne, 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 <laughs> ale ne, to gábu, bylo super, gábu, to bylo gábu, super, gá. my jsme měli fronty lidí. To jako, to, tak to ta, je jasný, kámo, když byl COVID... No, ale ta, ta služba prostě, lidi to potřebovali, tak jsme jim to dali, chábu. ale měli jsme skvělé centrum, nejlepší v Ostravě, fakt my jsme dobře, tam, dobře, jo, dobře. Už, už ta reklama jako je za náma, ale fakt to fungovalo super. Byl to náš první uh, takový biznis, který se jako chytl a rozjel a byl jsem nahypený na to, že pojďme dělat něco dál. Pojďme dělat prachy, prostě. Pojďme dělat prachy, tak jsem Ondrovita řekl, že, že ten zápas, který ještě nebyl potvrzený, podepsaný, jako nic se nebyli... na... ne, nebyl... ne ne byl v pohodě. On, tak, co... my... On se na... Po, o pár let dál trošku. <laughs> to nevím, ale tam bylo dost času. Nebylo to, že za týden my jsme mohli zápasit. Chápu, pasit, takže chápu. Na, na chápu. Takže uh, vlastně... Ten tvůj trenér to je ten Tiberius? Ne, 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 tam. Protože o něm se společníci. hodně mluví tady o tom člověku. Mm. Já jsem ho v životě neviděl, ani nevím, jak vypadá, ani nevím, jak si ho vyobrazit. Ale každý člověk, s kterým mluví. Takový o... sympatiák. Tak všichni říkají, no, Tiberius, ale o tom ví, vole. víš, že je to takové, jako že mi přijde, že je to nějaká váha tam, kámo, která prostě zvažuje to, jestli je to v pořádku nebo ne. Jo, jo, tak je, jsme, mám, jsme, asi jsem to vy... Jsme, jsme čtyři společníci a my dva se potkáváme s těma lidmi v rámci těch schůzek a... a... A jsme tady na tom na tom okay. v Praze. Hele, musím říct a pochválit Clash of the Stars za jednu věc, a to je, jak se posunula od prvního gala večeru že první gala večer byl někde u polské hranice jestli České nemám ne, ne, že jo, český český těšín. kilometr od hranic A vím <laughs> že uh, hrozný byli jako keci na to že tam byly volé lavice ze školy nebo něco takového že jo, to, tak, to, tak, že to prostě, tak. že se to oddalovalo Lidi se tomu smáli jo, báli jo. se že to nebo báli se smáli se tomu že to nevíde víme víme se, dneska vyprodáváte outu vy vyprodáváte každou halu kterou si vlastně vemete hmm. A děláte nejlepší že v Čechách. Děkuju. Což je, a na Slovensku. Uh, chtěl jsem se zeptat, jestli je ještě něco, kam to můžete posunout, kámo? Posunout, no tak uh, já myslím, že po produkční stránce, když se bavíme o těch světlech a ty kamery. Protože tědále, to je extrémní, co si budeme? Pořád, my, my bychom dávno mohli skočit o pět levelů výš. Jenomže chceme to postupně dávkovat. každý je rozumný. Těm Což lidem, co chodí pravidelně, pokaždé dá něco nového a po tady té stránce tam je pořád kam posouvat, technologie se posouvají, ale tak to, to není zajímavé téma, to prostě tak je. Ne, a, rozumím. A to, rozumím. To, to, to se děje. A po té zápasnické stránce... Chceme tam tahat známější lidi, větší jména, větší youtubery. Jsme v kontaktu právě dlouhodobě jednáme se známými jmény, takže tam je asi ten prostor. Ale myslím si, že ten cíl je spíš udržovat ten, ten level, který je prostě vysoký. Já myslím, že už každý trh. Český, Československý má nějaký svůj potenciál a nemůžeme vyprodávat prostě co měsíc autu tu to nejde, tam není tolik termínů a, a prostě to by se i přejedlo, ta show. Udržovat si ten standard, jdeme tomu 4 ale večery ročně bychom rádi dělali stabilně a bavili diváky co nejdéle. To je super. Hele, já se, uh, já se zeptám, a o Arena asi je blbost, abych se na to ptal, že je v plánu. Tak je v plánu, Řík, řešíme v plánu. to samozřejmě. Ale uh, zase na druhou stranu, já si myslím, že o dost efektivnější je prostě vyprodávat ty haly, jak to děláte. Samozřejmě ne, že bych chtěl radit, nebo něco, já ani na to nemám jako uh, tak velký koule, abych tě radil, protože to děláte výborně. Ale někdy musím říct, že zůstáváme rozum stát nad tím, jaký lidi tam jsou. Jako ti účastníci? To je hodně. A tak ty jsi starší, ty tohle... nerozumí. nerozumíš. <tori> tak to <tori> je normálně <tori> takže že jsem starý už pes, vole. Ne, uh, kámo, uh, já si myslím, že jsem dost, dost... Uh, jako by dopředu člověk, že, že, mě, jako, že mě nic jako nepřekvapí. Ale jakože Kaluba, když zpíval tam brácho, a mi to Jakože Kaluba je tlák, kámo. <tori> <tori> jakože Kámo, vy jste si myslím, že měli i velký štěstí, že ty lidi, který tam máte, že to zrovna, že, že to fakt jako klaplo, kámo. Mm, no. že, že fakt jako, že kaluba, kámo, to je entertaining, kámo, sám o sobě. Je, on je jeden z mála, který mi dokáže i na východu rozesmát, prostě. Já to, neví, <laughs> jako já to pán, že Ty se snažíš být jo. úplně jako že jo. kámen. Jo jo, jo, jo. Ale on tě rozespěje. Ale on, když tam mi pošle, prostě, když se... Na... Když začne mluvit prostě, já to, ne, já to nezvládám. Ale to není to, že by byl vtipný. To, to že prostě chytne záchvat. No, je to jo, tak? jo, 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 A to je mega, kámo, víš co? Protože třeba my spolu, když komunikujeme, řekneme něco vtipného, zasmějeme se. Ale že by, že by vole frajer prostě řekl něco vtipného, to ne. Ale víš co, jako on, já, to, já už, jsem, už mám x těch rozhovorů s ním za sebou, i schůzek prostě nějaký, něco jako vyjednáváme, podepisujeme. A on On má svůj humor prostě a on pozná, když on někoho baví. On ví, že mě baví, že já se bavím, když jsem v jeho jako společnosti, že, že se tomu směju prostě, Aha. ať už mu zprostě, prostě, ať už se snaží být vtipný, ať, ať už mluví třeba i vážně, tak já se mu furt směju prostě. Jasně, já to chápu. A on to pozná a najednou ještě přidá, že ta energie pro něho, voda na mlín a jasne, jede, že? Jasne. Takže on si užívá tu pozornost a užívá si diváky... V létě vlastně byl uh, minulé léto, ale letos budeme taky, na Soul Out festivalu v Ostravě. Okay. Takový rapperský, ale i taneční jako bim, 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 festival. A Matouš tam přijel, zaspíval a říkal, ty já jsem nečekal, že mi Ostraváci tak milují, že ho tady přivítali, <laughs> že se to užívá. Jakože super, on si fakt tu pozornost já, to dokáže mega. užít. To je mega, to je mega. Jakože, kámo, chápu to. Uh, zase na druhou stranu, nechci být nějaký puritán, nebo u, jak... Prostě, abych vyzněl jak učitel, že tohle není moc dobrý pro mladý lidi, kteří to sledují. Mm. Protože já viděl třeba jeho videa na TikToku kámo nedávno a přál tam si mu tátovi. No. Jakože ty vole, jakože některé věci jsou fakt přehání. Hmm. Ale to... na druhou stranu, když se podíváš na ten obsah, který dělá u nás, tak a tam má ten hlavní dosah, tam, tam o něm ví 100 tisíce lidí, hmm. tak to si nedovolí, to on zas on má jako a pět pohromadě. Hele, zeptám se tě, je někdo, s kterým, s kým už nechceš pracovat do budoucna, a kdo tam jednou třeba byl a řekl si ty vole, tak s ním už ne, že to je jako moc? Fuh. Jako napadám, napadají mi nějaká jména, ale nechci to zmiňovat, to zmiňovat ale, ale jsou, tak samozřejmě jsou tu mezilidské vztahy, s někým si sedí, s někým chápu, méně, chápu. ale furt je to biznis na druhou stranu. A to, že mi osobně někdo nesedí, neznamená, že nebáví diváky, nebo že nebude diváci atraktivní, takže se snažím chápu. dávat ty svoje nějaké osobní pohnutky, osobní pocity, pokud to jde stranou. No. Chápu, chápu. Hele, ty když máš vlastně, k tomu se dostaneme potom na Hero Hero, eh, ty vlastně máš svoji ženu, která vlastně zápasí taky v kleši. Zápasila. Zápasila, ale už tam nebude. <laughs> nejbližší době určitě ne. Hele, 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 já jsem s ním mluvil ředím, Já a, a, ona, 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 ona mega chce. A, ona mega a vypadalo, že ona nosí kalhoty ty <laughs> <laughs> Ale, uh, kámo, ty děláš i matchmaking? Částečně taky, ano. A dával jsi soupeřku? Nebo jakoby vybíral jsi soupeřku? Myslíš poslední dory? To si, to vybrali si sami. oni vybrali. to bylo sami. dané, to tam Takže nebolo... tam to nešlo, jakoby nějakým způsobem, to. Do... Ne, ne. Takže uh, ale věřil si ji od první chvíle. Jo, samozřejmě Že jako. Já když jsem viděl ten jejich první zápas, kdy byly dvě na dvě. Já jsem viděl, a to jsme v, v té době nerandili spolu, jako yes, tam yeah, to yes, nebylo, yes, že bych yes, fandil jí jako víc než ostatním, ale viděl jsem, že je prostě šikovnější. Ona od malička sportovala, dělala hmm. na koních, obecně sportovala, ona má tak, co jako možná nevypadá, ona, má, ona je hrozně s ona má zadek tak pevný, prostě je to zvená zmačka. <laughs> nejlepší, nejlepší, jak si dal, ona je úplně svanata. Ah, <laughs> <laughs> <Jo, jo, jo. laughs> Takže bylo vidět, že ona je prostě šikovnější než ty uh -huh. ostatní holky. A spíš mě Dory překvapila, že do toho zápasu s ní šla. A nakonec zabojovala. A víc, mákla, mákla, mákla kámo. Bylo viděl, že trénovala, že se připravila a že šla jako vyhrát. Denča ji prostě rozebrala, ale super zápas. Obe, obě, holky jako nemají se za co stydět. Kolik je Denči? 24. 24. Ty vole, ale já si myslím, jako že reálně, že ona je dobrá fighterka. Yeah, yeah. Kámo, a já si myslím, že ona, neříkám, protože v Čechách je to strašně složitý říkat, že by se tím člověk mohl živit, mm. ale ona je fakt jakože já jsem viděl hodně fighterek, víš, že prostě i u nás ve městě tam bylo hrozně moc mistření ty vole České republiky i světa tam byly, víš, protože mm. my jsme měli hrozně dobrýho trenéra na kickbox mm. a třeba ona je jako hustá, kámo. Ona je pak dobrá. Na to, jak krátkou dobu trénuje. Ty vole, jakože... Kdyby možná bylo 20 a, a to, tak by to jako možná bylo jako i no, na jinou úplně dráhu. Kámo, ona má hlavu na to dobrou, ona je hrozně zárputila, taková no. Běžná. Ona jako, to nevzdává v tom zápase. I v tre Ona potřebuje pušnout, ona potřebuje někoho, kdo nad ní stojí a řekne jí zabere, zaber", a ona prostě zabere. No, jasně. Ale má na to. Kámo, jako, protože je hrozně hustý to, že ona, když jsem mi tady měl, tak ona prostě se hrozně těšila na zápas. Hmm. Kámo víme, já, já jsem taky zápasil, taky jsem vlezl do ringu párkrát prostě a vím, že ty vole ten den před tím zápasem, nebo ten, že už jsem si říkal, ty, krávo, a je to tady a je to tady, ty vole, víš? A říkal jsem si, ty, vole, tak teď se zbudíš, necítíš se dobře třeba zrovna. Hmm. A tak hmm. si řekneš ty to ani nechci vole, jako víš, ale ona vůbec kámo do každého zápasu. je já to jo, chci, jo, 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 ty hustý, hustý, hustý. My v tom kleší, ti bojovníci, když do poprvé, po druhé, po třetí, Poprvé je to vždycky jiné, že to je prostě poprvé. Ano, poprvé ano, ano, ano. Poprvé. Ale je zvláštní, že ti lidi, nebo zvláštní, prostě to je specifikum kleše, že ti lidi jdou po krátké přípravě fakt před obrovský dav. A plus ještě mají v hlavě to, že to sledují fakt jako statisíce lidí prostě u obrazovek, že? Je to velký tlak prostě, ale když to nakonec vyjde, nebo i když to nevíde, ale máš za sebe dobrý pocit, tak to jak ten adrenalin, ta, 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 energie, prostě na to se těšíš znova, to chceš. No, no, jasně, ale proto já se tě chci zeptat, proč tam chodí Tadeáš, kámo? Když v prvním zápase šel do zápasu, tak na něj zvali tlustá s... kámo. V prvním ne, on byl, on byl jo, na jedna. Jo, na jo, tak v druhým, kámo. Jo. A řvali na něj tlustá s***, nechceš zažít, vole tak asi má takovou <laughs> uchylku. No. Uchylka, kámo. <laughs> jo, to je jo. jako, že kámo, chceš, aby tě všichni nenáviděli, tak se chovej jak až ty vole. Jo, jo. Protože kámo, já, když mě se ukáže nějaký negativní koment, nebo nějaký jejich toho víc, tak si říkám si že p... nechci vybraný, no, vole. Víš, jako, a ten týpek, vole, si vytetuje, jo. si vytetuje, vole, český, kámo. Jakože kámo, hmm. ty vole. Uh, samozřejmě je to tetování, všechno tady to pro tebe ten člověk asi dává smysl z nějakého biznisového hlediska. Mm. A z lidského hlediska, kámo, je to absolutně nedá smysl. A to ty tam nesmí zapojovat. Jo, Já tak? se to snažím nezapojovat, takhle bychom se mohli bavit o x různých dalších Přesně, jako no. případech. My jsme v rámci toho kleše, ať už bojovníci nebo trenéři, nebo ro... my komunikujeme s maminkama, těch bojovníků kolikrát, Příklad. jako to je extrém úplně. S kým, s kým my musíme jednat, jo, prostě musíš ty bojovníky vodit za ročičku někdy. Protože já se na druhou to chápu jsou nervózní, právě blíží Třeba takový Dragunov si myslím, že jo, že tam to muselo být asi z rodičů ne, tam zrovna ne, nebo jako na tiskovce třeba jsme se potkali, pozdravili, ale jinak jsme, on, je, šikovný, jako, to je hustý, on, si, zavolá, napíše, on má takový prostě nějaký, nevím, nevím, jaký systém prostě, a bum, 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 on si to načuká tady a on neudělá jediný překlep prostě, on tom Ne, ten byl pohodě, ten byl na jednání, ani jakoby, ne nepíše ti, neptá se na, jako, na zbytečnosti na hlouposti šikovný klučina prostě. Ale jsou lidi, kteří, kterým prostě musíš tepeče dát víc, když takhle řeknu. nedopaluje, jim to prostě potřebují no, toho no, Takže jako jak říkám, já jsem si do Kleše nepřišel hledat kamarády a, a, a přátelé na celý chápu. život, to je prostě biznis. Uh, co kdyby, kámo, jenom se zeptám, protože mě jako člověka to zajímá, já jsem otec od rodiny, a nebo od, od svojí dcerky, a taky by se mi nelíbilo, kdyby ona mi řekla třeba malá veď, no ale to on to má taky takový dotování, tamhle, mm. ten, tamhle ten, chápu, hele, třeba roušal měl tetování vlastně něco s takým tím a musel si to přetetovat, aby mohl být v oktagonu. Mm -hmm. e, myslíš si, že by bylo třeba jako v pohodě, kdyby Frey to musel nosit zakrytý třeba na zápase. To, to je dané, to bude muset. Tak mít. Bude to, to mi bude mít Dražgar, to jakoby, to tetování jeho se na kamerách kleše, nikdy neobjeví. Takže jste s tím znepokojený? Víme o tom, já jsem to zjistil, vlastně mi to řekl Ondra Němec na rozhovoru, že, že takové tetování vlastně má. Aha. A tak jsem hned řekl, tak, tak jo, tak bude nosit prostě Ražgard. On stejně matričku jako jediný z těch je bojovníků, tak si prostě potom dá ještě dlouhý Ražgard a nic nebude vidět. Tak to je super. Dámy a pánové, já tady teď ukončím čas na YouTube, protože, kámo, bychom asi mohli mluvit hodiny. Je to tak, je to tak. Uh, my teď probereme na Hero Hero ještě věci, jako jsou. Právě, vztah s Denčou, což mě extrémně zajímá, jak tohle, já, já z jedné strany to vím, ale právě jsem si tě pozval, aby jsme to viděli věděli. Uvedeme, si na pravou míru, <laughs> Kdo teda má ty kaloty doma, protože tady na nás zkoušela, vole, tohle vůbec nenecháme jen tak. A, a, probereme ještě nějaký určitý zápasníky, na který já mám, na který já se chci zeptat, takže se mějte krásně, vidíme se na Hero Hero, pokud ne, a sledovali jste to až sem, tak děkujeme. Mějte se hezky, ahoj. Díky, ahoj. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího podcastu Tělo na tělo. Teď jste dokoukali uh, vlastně YouTube verzi s Tomášem Lesem, kde jsme probírali super věci. Ale ty pravý velký věci přicházejí na Hero Hero. Na Hero Hero jsme třeba probírali to uh, vlastně s Tomášem, že vztah s Denčou a její zápasy v klesi. Což je extrémně zajímavý, protože Tomáš na to má svůj názor a Denča taky. Uh, jak, jak správně připravit influencera na zápas? To jsme se bavili vlastně o trenérské práci. Uh, příběh, kdy Tomáš Lesy pozval Denču do sauny hned na první rande. O, oh, myslím, že tam byla i výřivka. Je, jak jsi bral první reakce na Kleš, Tomáš? To jsem se optal kvůli tomu vlastně... Uh, že jako zápasník, bývalý zápasník prostě dělá něco, kde zápasníci pořádně jako nejsou. Uh, Lesyho klid při Before the Clash, extrémní věc, vyjádřil se k tomu jakože neskutečně. Emoce při první tiskovce, vlastně poprvé, když mluvil na kameru a sám nevěděl, co říct jaká je komunikace se zápasníky. To mě zajímalo strašně, protože tam proběhlo strašně moc men a Tomáš se nám vyjádřil nějakým způsobem dost zajímavě. Dost zajímavě. Zápas Žraloka a Bendy. Řešili jsme legendární tiskovku z Excrementy. Já to neumím ani vyslovit. Uh... No, řešili jsme i to, jak se chtěla prezentovat vlastně Lauberová, která šla z Lady D., jak chtěla přijít do klece, což jí nebylo vůbec umožněno. Uh, bude zápas s Alešem Bejrem, to se dozvíme na Hero Hero. Jarda Kotlár a jeho návrat z vězení. To jsem taky zvědavý, protože Jardu si stoprocentně pozveme, protože ho máme rádi a chceme vidět jeho, uh, jeho, chceme vidět jeho příběhy. A výzvy a duely na TikToku, který mě se až tak moc nelíbí a zeptal jsem se na to i Tomáše, co si o tom myslí. Já myslím, že je tam dost témat, který byste chtěli slyšet, na který byste chtěli slyšet odpovědi. Já si myslím, že tenhle rozhovor stojí za to, tak se na to podívejte. Jsme moc rádi, že se s námi furt držíte, že vás naše rozhovory baví. Dneska bez natálky, ale příště už tady bude se mnou. Mějte se krásně, zdraví vás Jaroslav Olách. Tělo na tělo. Buďte s námi. Čau. Denča. Řekla nám prostě, že, víš co, zkoušela to tady na nás. Hmm. Tome, nebál si se, jako majitel organizace, jít do vztahu s fighterkou svojí organizace? Tím, že budeme spolu, tak to může znamenat, že buď to bude zápasit úplně minimálně, nebo vůbec. My jsme žádný zápas ani pro ní neplánovali, ne neměla zápasit, ani by neměla dát zápasit. Ona jako nebude na co druhém gala určitě, to Denčo promiň, promění, ale víš to, já nemůžu jakožto promotér, majitel jít za někým a hele, mám tady zápas, nechceš fačit s mojí starou? Ona chce zápasy. No chce, to víš, chce. A nebojí se toho, že ona na nějakém gala večeru si to zase jako také vymluví? Pohádali jste se v, její přípravě kvůli něčemu? Jak jsi ji pozval do sauny? Hm. <laughs> mega. Včera bylo výročí. Tvoje, tak ty na mě už šáhne. Jo, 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 Kámo, jakože já mám problém úplně opačnej. A já jo. jsem spojil užitečné s, jako, s příjemným. na reggae, tak pojď, pojď se mnou. Ho. A, no, tak jo. a no, ty vole, pak se <laughs> mega. Tomáš Lesy, zápasník MMA, jak si mohl dovolit začít dělat něco takového mm. a tady to. Dva lidi se k tomu vyjádřili, což byl Jirka Procházka a byl Ondra Novotný, mm -hmm. který k tomu měli takový názor, že prostě tohle ne. Nejvíc cením za to, jak dokážeš při biforech být jako v klidu. Teď jsme si bavili o Snakesovi, kamo, jak těžká komunikace je s ním? Je to v pohodě? Jsou tam jednodušší lidi na komunikaci. <laughs> Já měl tady žraloka mm -hmm. a jediný jeho, jediná jeho je Carlos Benda. No. Fandím žralokovi a doufám, že, že bude vyhrávat. Jak jste se zachovali k té Lauberovi po taj tom, co se stalo? Nikdo říkal, že jsi byl strašně že jsi hrozně no. řval, Aleš Bejr. Proč ten člověk má na tebe takovou pivku? On zase je obchodník, on je i degeš, to je jasné. Kámo, Takže já jen, se chci nevím. zeptat, jak moc je fakt jako blázen. Počítáte s ním do budoucna? Počítáme a už se to blíží. Pa, Pamatuješ si, když jsi si volal mě.